baví? Co to je jako baví? Já, kdybych se otravoval kreslením, tak pravděpodobně jako dělám něco jiného. Jako co, nevím, ta otázka mě trošku vadí. He was just very articulate about what he was doing. You know, he was working against the clock, so to speak. Co si člověk pamatuje, pokud si něco pamatuje? Přece jenom moje vzpomínky jsou hodně matný, bohužel. A čím dál, tím víc matnou. Už jenom ta přítomnost práce mě jako, tak jako uvolňuje nějakým způsobem. Začátek. Říká se začátek, jako by šlo skutečně o začátek. To se přece jen tak říká. Začátek. Repetition in psychology is when you cannot get over a trauma. So you repeat always the same thing, that like a reactivation of a neurosis or trauma. Odkud lze chyby napravovat? Kterému momentu v běhu událostí máme věnovat roli předělu?